Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru GTA 5. No a my můžeme jít rovnou na další misi s tím, že tam potřebujeme co nejrychleji dojet. No a já znám tadyhle tuhletu geniální zkratku, dívejte se na ní. Takhle se nádherně dostaneme na tuhletu dálnici, no a za chvíli jsme teda u naší mise. Nejsem si jistý, jestli tohleto byla úplně zkratka, ale chtěl jsem vám předvést tenhle ten nádherný skok, co jsem tadyhle našel v GTA, takže tolik k tomu. No a myslím si, že můžeme jít teda rovnou na další mise, tadyhle speciálně pro Franklina, takže já to tu jenom objedu, najdu tu nějakou cestu, nejsem si jistý, kde tady. Jo, tadyhle to asi půjde někde sjet, dobře. Tak, fajn. Jasný, tadyhle jsou teda oblasti, kde můžeme najít vozidla s nějakými schovanými věcmi. No vydá, dívejte se na to, počkat, a tohle to bylo teda... jedno z nich, nebo? Nejsem si jistý, asi jo. Takže bychom to mohli rovnou vzít, že jo? Tak, fajn, tohle to jsem si myslel. Tak, počkat. Jdeme sejmout toho druhýho. Tak, dobře, a tadyhle někde nemáme, my tady nemáme bomby. Sakra, my tady nemáme bomby. Počkat, můžeme to zkusit. Odpáli takhle ty dveře. Dobrý, naštěstí to vyšlo. A máme 5000 doláčů, skvělý, kruci, tady to auto hoří. Tady tohleto auto začalo normálně hořet. Tak, fajno, bylo docela blízko té exploze, no, takže se není čemu divit. Každopádně myslím si, že těch 5K pořád máme a jsme akorát tadyhle, takže tolik k tomu. No, dobře, konečně teda zajdeme na tu misi pro tadyhle Franklina. Doufám, že teďka už po cestě nepřijde nic, co by nám tadyhle nějako zaterasilo tu cestu, akorát teda uložilo se to nebo ne? No, to si teda upřímně teďka moc nejsem jistý, protože mám pocit, že to bylo součástí té zelené zóny tam, nebo ne? No, můžeme to pak zkusit projet ještě jednou, vidíme, ale teďka už se teda jdeme soustředit na tu... na tu misi. Tak jo. Jsme tu. You ain't been to the set, ain't came to none of the meetings. Hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior? Your mama would turn over in a grave, boy. So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger? Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage. Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at? She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say, who is that? Hello, Missy. Wow, Franklin. You never told me that you had a sister. I'm Denise, Franklin's housemate. And aunt, my mother's old dried up ass sister. Shut the fuck up. Yeah, shut the fuck up. Here, darling. Why don't you go get yourself something nice, okay? Thank you. Is it $7? I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right? You men are all the same. Man, what the fuck you doing here? Here with the boy, the boys. What? I'm fucking new in town, I'm making friends, all right? Now let's party. Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up. My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing. Man, I said I'm tired, dawg. What fucking thing? I love things. I'm the king of things. I ain't talking to you, homie. Hey, let's go do something about the thing, okay? What thing? Talking about the little stretch thing, man. Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on. Oh, come on, who is this man? What is this nigga? Man, just come on.
Where's this thing happening? Down Grove Street. No dobře. Tak fajn, Trevor přišel tadyhle na návštěvu. Je tady novej v tomhleto městě, takže se tady snaží sehnat nějaký kámoše, ale Trevor, nejsem si jistý, jestli tohle je úplně ta nejlepší cesta, tak jako tak. Man, this is an investment opportunity. You got to speculate to accumulate. Ooh, first rule of business. Hey, since we're out here banging, either you got some dust. Fool wanna get butt naked? I'll get one. Jsme tadyhle v Grove Street. Homie's crazy, man. Homie live up here. Hey, look, everybody be cool, man. Lamar about to do his thing, all right? Courier service. Packets to collect. You got the grip? Present and accounted for. You like that, huh? Sample? Now we talking. My throat getting numb already. So we good, nigga, right? Well, let's go. How about a taste? No, man, we leaving. I want a taste of the other side of the brick. Now, you heard what your boy said. You're leaving. Hey, give me the back! Whoa. What the fuck? Did we ask for a key or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here. You can't fucking hustle a hustler! No tohle to dopadlo. Tak fajn, sakra. No, tak tohle to je trošičku nepříjemný. Tak fajn, vypadá to, že tu je víc problémů, než jsme potřebovali. Tak, dobře, vypadá to, že tu jedou i nějaký auta. Tak, jedno, druhý. Vypadá to, že tohle to by bylo. Počkat, já si tady vezmu tuhle tu mrchu, tohle bude lepší. Tak, jo, pořádně otestovat tuhle tu zbraň. Tak, fajn, hoši. Let's go. Tak, dobře, ještě tamhle vzadu, tak tebe si vezmu teda taky tohle. Ta brokovnice není špatná, ale nehodí se úplně na všechno. Tak, fajn. Tohle to by bylo, vy jste dole. Tak, jo, koukám, že tady ještě plno sráčů. To chcou tadyhle dostat. Tak, fajn, další auto, no jasný. Tak, ještě po nás jdou poldové, skvělý. Opravdu skvělý. Tak, jo, počkat. Tohle to bude chtít ještě jedno řešení. Tak, excelentní, tamhle jsou další. Tak, jo, potřebujeme tady zlikvidovat všechny, sakra. Tadyhle jich je. Tak jo, Trevore, padáme odsud. Tak jo. No, vypadá to, že asi bereme ty skútry. What the fuck are you doing? Let's do this. Damn, it's stinking this motherfucker. Shit ain't no river, man. It's a motherfucking sewer. And we're in the right place. Tak jo, sakra, co je zase tohleto? T-
Tak jo, já bych se potřeboval dostat, ale počkat, vezmeme si tadyhle pro jistotu Franklina, snad se z toho Trevor nějak dostane, tak. Dobře, tamhle ještě vrtulník, wow. Tak, fajn, protože Franklin teda Trevor. To vzal jinou cestou, já to asi taky vezmu úplně jinam. Já to tu zkusím nějak obět, akorát poměrou pořád teda ty vrtulníky, což se mi moc nelíbí. Sakra, já to tu budu muset nějak obět. Tak jo, tohle to taky není úplně nejlepší řešení, ale... Zkusíme ten vrtulník prostě trošičku rozbít. Tak jo, jak to tu vypadá? No, celkem v pohodě. Takže pokračujeme ve střelbě. Tak jo, sakra, ten dostal tolik už kulek, ten vrtulník, ale... Stejně ještě pořád drží, tak fajn, asi zajedeme na ten břeh. Sakra, ty sráči, už vypadni. No, konečně. Ohle, to vypadá, že už tě potopí. Tak, fajn, my jsme taky na břehu. Let's go, tadyhle bychom se mohli někde ztratit, takže... Zdravíčko, hoši. Procházím, co tady máte, ha? Wow. Oh. Dobře, jdeme rychle pryč. Takováhle party tu být neměla, sakra. No jo, grilovačka začala o něco dřív. Tak fajn, tadyhle už se 100% ztratíme, tadyhle už nás nikdo hledat nebude. Otázka je jenom, jak vyjedeme na nějakou cestu tadyhle. Protože tohle to bude opravdu zajímavý, ale naštěstí teda, jo, to vypadá, že nějako půjde. I když tadyhle sakra nevím, no. Tak, nějaká nová zbraň, jasný. Tak jo, ale vážně, já potřebuju vyjet tadyhle. Já potřebuju vyjet na tenhle ten hřeben, tak skvělý, a Michael volá. Hey, tak jo, tohle to už nevycouváme, budeme to tu muset nějak osjet. Tak jo, a ten heist už je připravený, OK. Tak, dobře. No já si myslím, že na ten heist asi rovnou můžeme, že jo? Nic nám v tom nebrání, tak skvělý, no maximálně tohleto auto, protože kdybych tam chtěl dojet s tímhle teďka, mám takovej pocit, že by to trošičku trvalo, takže, ale to je hnedka tadyhle, takže to je v pohodě. Ale s tímhletím autem vážně ne, potřebuju si obstarat něco jiného. Potřebuju si tady obstarat něco jiného, co bude o něco rychlejší.
Takže i tady nějaká ještěrka na tomhletom staveništi by byla rychlejší než tohle teďka. V tomhletom stavu, kruce, ale vážně, je tady něco? Já tady hele nic nevidím, co by mi... S čím bych se tam mohl dostat, ha? To mi neříkejte, že tadyhle vážně nic není, takže já se budu muset... Jo, tamhle je cesta, ale já si se běhnu tadyhle dolů. Já na to asi se běhnu tadyhle dolů a budu doufat, že tady po cestě najdu někoho. Kdo tady má zrovna cestu z práce nebo něco takovýhleho, protože... No, tohle to bude zajímavý. Tak jo, zaskáčeme hezky na tu silnici. Tak. Jak jsou tadyhle všude ty stroje, ne? Tohle to je, myslím, na ropu či na něco? Nejsem si úplně jistý. Tak, dobře. Tohle auto by se mi hodilo, ale aspoň jsme se tady zvýšili trošičku staminu. Takže aspoň něco. Tak, vezmeme tohleto auto. Tohleto si myslím, že bude ideální a jdeme teda na heist. Tak, fajn, kolik máme? No, už nám bude tadyhle svítat. Hey, what's cracking? Where T at? Right there. So we really finna do this shit? We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again? Yep. Hey. Alright, so, listen up, here's the plan. Alright, Trevor, yeah. I want you in this position up here. Okay, you're on lookout, give me a heads up when the armored car comes by. Okay, yeah. I'm gonna be right here, in the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in a tow truck. Hope is, they pull right up in front of you. When they do, you come at them hard. Bam. Shit, here's hoping. Yeah, after the hit, we blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haynes guy. Saw a little hole for home. As long as I am not on the ground when the shit goes down. Okay? When the shit goes down, we'll handle it. You stay up here, on your post, eyes peeled. Yeah. Okay? We'll take the risk. Sound cool? Shit, you the professional, dawg. And at least we're not wearing clown outfits. There's a plus. Right. The masks. What? Let's see what we got here. Huh? Real professional. Let's do this. Let's go, let's go. Sakra. Ten Trevor tam. No dobře. Vyrážíme. Masky jsou ready. Tak fajn, let's go. Můžeme jít na to. Alright, T. I'm in position. What's the ETA? Where are they? There they are! Incoming! Get ready to do your thing! Michael! You better get on your way! Get the truck in position. Block both lanes of traffic. Tak, fajn, jdeme tu zablokovat tu cestu. I'm stopped. You're on, F. Did Public Works change their schedule? Ram and speed, bitch!
Jde se na to. Tak, fajn, jdeme to teda odpálit. Back away from the bomb, F. And make it happen. Everyone out, let's go. On the ground. Tak jo, a teďka poslouchejte, co vám říkáme a nikomu se nic nestane. Shut the fuck up. Come on, good to go. Sounds like they coming in numbers, homie. They got a panic button, all right. Whole lot of cops on the way. Yeah, you're covered by those barriers there. Kruce. Fall back. We'll never get out of here. We got a whole position. Hey, man, we sitting. Ducks right here. Tak tohleto není teda moc dobrý. Sakra. Tak jo, jdeme se přepnout na Michaela. Michael je tady, hoho. S touhletou mrchou, dobře. Tak, fajn, jo, koukám, že tamhle už se střílejí rakety. Tak, fajn. Můžeme to tady asi rozjet. Tak jo, co to sakra? Já se tady přepnu na Franklin, na toho. Na Trevora. Tak jo, dobře. Oni tam normálně naběhli. Na toho Michaela úplně nablízko. Tohle to vážně nebylo moc hezký. Tak tohle by bylo. Tamhle ještě nějací jsou. Kde jsou ti sráči, jo? Tak, fajn, já bych to tu mohl jakože odpálit, ale ten blbej vrtulník. To by chtělo možná to vzít trošičku jinak. Dobře, mrkneme, co dělá tadyhle Franklin. Wow, Franklin to teda taky nemá úplně jednoduchý zde. Tak, dobře. Tak, počkej, já se tady přepnu na Michaela. Tak, jo. Michael tady může využít svou... hezky svou abilitu. Tak, fajn, let's go. Tak, tihle by byli. Ale tadyhle to vázne, sakra. No jasný, tadyhle za Trevora. Tak jo, tadyhle už lezou. Nějací snajpři, sakra, tadyhle pořád Franklin dostává. Kruci. No, tohle to teda nebylo úplně vydařený. Tak jo, zase opět Trevor. Tak jo, jdeme sejmout tady tyhlety. Tak jo, už tak to exploduje, sakra. Tak jo, asi to vezmeme celý ten vrtulník. Wow. Tak jo, tohle to taky nechce úplně explodovat, no konečně. Tak jo, tamhle pošleme jeden granát. Tak jo, kde se ztratil Michael teďka, ha? Tak, dobře, tohle by bylo. Tak jo, a teďka se ztratit poldům. Jdeme na to. Tak, fajn, tohle to bylo teda těsný, no. Tohle bylo těsný.
Tak, fajn, nakonec jsme to teda všichni přežili. A je to v pohodě, tak dobře, dobře, teďka už jenom teda dojet na místo. Tak fajn, sakra, tohle to byl tak trochu nevyhnutelný střed, OK, tady s tím letím autem. Tak jako tak, co nevidět. Už budeme na místě, já to tu hezky projedu. Tak jo, už se teda pokusím nenarazit do žádného auta. Tak vypadá to, že tadyhle už by mohlo být to místo, počkat. No dobře, s tím, že se pokusím, neznamená, že to opravdu udělám. Tak, fajn, máme to zničit, počkat, tak já to radši, já tady trošičku popojedu dozadu. Tak, dobře, hodíme tam asi rovnou dvě ty C4. No, myslím si, že tohle by bylo. Tak, fajn. Na tohle to teda máme. Máme hotový. Everything cool? Yeah, man. Shit, that trash truck is trash, dog. You good? Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes. Tak, fajn, se na věc. Kruci, my pořád máme tadyhle to blbý červený auto. Protože Jimmy nebo kdo se musel vzít to naše, skvělý. Got a package for Devin Weston. Package for Mr. Weston? Yeah, and I'm telling you that I don't give a flying fuck. There you go, there you go. Boom! So long, motherfucker! Devin Weston. Yeah, I remember you. The weekend interrogator. Invest wisely. Hey, hey, hold on. We're not done here yet. I got a job for you, bro. 5 top quality scores. Big ticket cars. Major payday, bro. Sounds great. I got just the guy for you. I'll put you in touch. No. I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on this. Yeah, I don't give a fuck what you want, pencil neck. I'll let him know you're interested. I guess I just got you figured wrong, man. Hey, what's the figure? Tell me something. You like football? I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man. I just like sitting around watching old movies. Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards? Bullshit. Solomon Richards, the movie producer? Yeah, he's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you. All right. Oh man, Solomon Richards. Have a good one, boys. No. Tohle by bylo. Tak, máme tady další mise, vypadá to, že příště budeme pokračovat tadyhle za Michaela. Dobře. Hey, what up, Michael? Hey, man. Listen, I got an interesting opportunity for you. An acquaintance of Dave's. An FIB contact? Are you joking? Relax, the guy's private sector. Very wealthy. Could be lucrative. Why don't you meet him and see what you think? All right, yeah, I'll think about it. All right.
Me and Trevor will be there too. I promise you. It's a step up for you. A real opportunity. Tak jo, co jsi mi to říkal, kámo? Tak fajn, jdeme hezky na... Wow, počkat. Já jsem chtěl kapslok místo tabu. Tak fajn, dobře no, tohle by teda bylo. Každopádně, fajn, tohle to máme, příště jak říkám pokračujeme. Jestli vám tady tahle ta část líbila, budu rád, když dáte like. Popřípadě zacháte na kanál odběr. No a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.